tady na Facebook a už co to bude mít těch. Inspirace, to je inspirace. Tady mě přijde trošku ještě hmoty. Tam jsem? Ne, tam. No, to je jedno. To vám se myslím. To už tam se myslíš. No ježišmarja, ale to už jsem viděl, to je nedostatek. Musíš to dobře spojovat. Vědko, takhle. No, to je chyba moje, to je moje chyba. Ano, ano. To se musí podebrat tam tím bílým a otočit. To už možná bude, ale ne. No, to se musí do toho dobře zabalit, ne? To je to. Jedna, dva, tři, čtyři masla ještě. Dobrý. Tak, Kidman. Nikol. Nikol Kidman. Sama i Nikol Kidman. Pokydaná Nikol. No, si myslím, že to bude hlava korály, který je jeden vošou samotný. Šárko otočil tady to, co se rozpne, to, co se rozpůlilo tohle. Ne, sundat, ale rozsundat spíš, ne? Zabem na ten dávko, tam zaberí. Ať lidi dostanou hlad. Usměvavé kuchařky, no, natoč usměvavé kuchařky. Tak mi to půjče, já natočím kuchyňský dozor, takhle můžu, ho, takhle. Já kuchyňský tady Peťa, tak ten neopustí svůj drahý počítač. A tady kuchyňský dozor, neutíkej. Ne? To je kuchyňský dozor. Ne? Líbí se mu to, usmívá se, líbí se mu to. Ne? To takhle máme zpátky. Ne? Tak se dá na chatě vyvařovat. Děvčata, úsměv, úsměv. Ne? A je to. Předám. Všechna čest stranou. Docela vám to jde. Se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadá to věru zlé, zkrátka vošouch, jak má být. Před naší, tvá, ať se praší. Hej! Kravinky, na to vás už je. Je to připálíte. To děláte pro celou osadu tady. Boustá fronty s haníškama. Zdravíme osadníky v Jeseníkách. Hurá! Škoda, že nemůžete ochutnat.